Ambakovićem, elitnih generala, Italija Čekija, Mladina, to su, kteri prodi učije bankteri da mordo vas, pravniki, soudce, policajte a všecko. No a on je zašitej a myslím, že je ve Finsku, že? Ve Finsku, ale. Tak se tam se řekněme, má kulturně údajně, má i e-maily, ale on, nebo generál Krstič, který přišel ono, který absolutně nikdy nevydal žádný rozkaz o nějakým mordování civilu nebo zajatců. Generál Miloševič, není to Miloševič, ten, co umřel ten prezident. Nebo generál Tolimír, který ho znám, elitní generál, kterým jsme naposledy byli v roce 93 nebo 4 v Hampířsku, v hlavním stanu republiky srbské v armádě. Oni všichni jsou zavřeni kvůli velitelské zodpovědnosti, že zahynou tam. Víte, to jsou hrozné věci, které a o těchto věcech si zítra ještě podiskutujeme. Já dneska jsem jenom si tady nahodil na papír pár věcí, o kterých bychom si měli popovídat. Protože my tak můžeme udělat přece cosi. A vzpomeňte si vždycky na paní Silu, Silu Lauru, která našla stovky povražděných muslimů v Koněvičakovi a generál Filip Mohňon tam nenašel nic. Přátelé, musíme bojovat proti lži, musíme bojovat o to, abychom našli pravdu a osvobození pro ty, kteří zachránili srbský národ od dalšího, které tím máme jako ustašovskýho Chorvatsku. A ještě si zapamatuju jednu věc. V Srebrenici v roce 41 žilo 50% muslimů a 50% Srbů. V roce 51 volby do okresu se konají vždycky na jedničce, tak tam bylo 28% Srbů vzhledem k vyvražďování za ustašovského režimu. Když přišla srbská armáda do Srebrenice v tom 95. roce, mu žádný Srb nebyl. Takže přátelé, udělejte si to, co říkám bratr Ivaniševič a já, svoje očitý názory a zítra si o tom musíme ještě jednou dodatečně promluvit. Děkuji.